Čau, já jsem Reef a v tomto videu budu vyrábět youtuberský stolek z T12. T12 je československý youtuber, který svou tvorbu zaměřuje převážně na reakce, ve kterých reaguje na bizarní videa nebo osoby, jako je třeba Shopaholic Adele nebo Ondra Vlček. Ale jeho tvorba není založena jenom na reakcích, část tvorby jsou taky songy. Jeho nejposlouchanější song je Hot 16 Challenge 2. Na YouTube má aktuálně 3,3 milionu shlídnutí. Další jeho song se jmenuje Každý den mám Vánoce, kterou naspíval společně s Radem a Frank Wildem, nebo song s názvem Chci jenom peníze. Je to parodie na originální song od Kylieho. Tato písnička se mi líbí upřímně asi nejvíc, protože vystihuje jednoho TikTokera a celkově zní líp než originál. Každopádně jeho tvorba se neskládá jenom z písniček a reakcí. Natáčí taky hry a vlogy. Jeho tvorba na YouTube začala před 7 lety. V roce 2016. Na začátku natáčel hlavně let's play, vlogy a parkourové workshopy. Jeho první reakční video natočil o 2 roky později, kde reagoval na cringe videa na internetu. Kromě natáčení videí dělal taky editora, jak sobě, tak i smusové. V momentální době Stay má 467 tisíc odběratelů a natočil 428 videí. Má i druhý YouTube kanál, Stay12+, kde natáčí videa, které se týkají technologií. Ale zpět ke stoličce. Jak jste na mém YouTube kanále zvyklí, tak tuto stoličku budu vyrábět z lípového dřeva. Lípu používám v mých videích skoro pořád. Párkrát jsem vyřezával z dubu nebo švestky, ale z lípy se mi vyřezává obecně nejlíp. Obecně lípa je jedno z nejpoužívanějších dřev na vyřezávání. Hlavně kvůli tomu, že je měkká a netrhá se. Stoličku jsem vyřezával z velkého kusu dřeva. Není to jediná možnost, kterou se dá vyřezávat. Někteří řezbáři si lepí hranoly lípy k sobě. Výhoda toho je, že socha nepraská. Důvody, proč jsem to udělal tak, jsou dva. Jeden je, že to není tak časově náročný. A druhý důvod je, že na soše jdou líp vidět letu kruhy. Sochu jsem nejdříve vyřezal motorovou pilou, dokud mi nedošel benzín. Snažil jsem se to vyřezat co nejvíc, ale bohužel díky tomu závažnému problému jsem musel použít moji malou akupilu. Vím, že to není nejlepší způsob, jak odřezat velký kus dřeva. Ale zoufalá doba vyžaduje zoufalý činy, tak jsem to udělal takto. Ale co se týká samotného designu, tak to bude socha, která bude držet desku. Mimochodem i ta deska bude z lípového dřeva. Desku budou držet dvě ruce, které budou mít natažený před sebou. Kdybych měl tak dlouhé ruce a zároveň socha byla tak velká, tak jsem to vyřešil přišroubováním dalšího dřeva k rukám. Přimontoval jsem je tak, že jsem na konci rukou udělal zub každý strany a přivrutoval jsem je k sobě. Tato polička bude mít na výšku zhruba metr, stejně jako předchozí polička, kterou jsem vyřešil. Můžete ji vidět v mým předchozím videu. Je to polička z Fortnite. Při samostatném vyřezávání jsem vyřezal nejdřív největší části, aby mi vzniknul hrubý obraz. A pak jsem to stejně tak vyřezal z boku. Při tomto vyřezávání je dobrý si nechat kousek dřeva navíc. Pak jsem si na dřevo nakreslil detailnější obraz a vyřezal jsem to znovu, tentokrát již zmiňovanou akupilu. Následně jsem začal vyřezávat hlavu. První kolem dokola a pak obličej. Na obličej jsem první vyřezával tvar obličeje. A potom nos. Já osobně mám docela strach z vyřezávání nosu, protože když vyřežete nos ze křiva, tak můžete celou sochu vyhodit, anebo z toho udělat Voldemorta. Po hlavě jsem začal dělat nohy, první zase jejich tvar, a pak jednotlivé části. A až jsem udělal i tohle, tak jsem začal dělat sochu znovu od hora. Ale tentokrát detailněji, a to konkrétně zvlnění trika. Kalhot a bot. Boty jsem mu udělal Balenciaga. Týto police jsem dělal navíc i brýle, na rozdíl od té první.
toto je výsledek Steelovy poličky. Polička je praktická a nezabere moc místa. Vyřezával jsem ji necelý měsíc, nejdýl mi trvalo vyřezat detaily. Každopádně, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like nebo odběr. A pokud byste chtěli vidět svůj nápad ve videu, napište ho do komentářů, jak by to mělo být. Já se s váma loučím a u dalšího videa čau.